poprvé natočeno v Kravaří. Hej, jak se těžíš? Hola, to mám rád. To je jaký všechno? No, vidí to? To je všechno. A hledá se tady jen dozadu, to je všechno, prosím. Tak já myslím. Ale já jedu na tebe, jestli si se duši. Tak já. Čím na tím jedu na tebe. Pozor na to náleží, já jenom to náleží. Všichni ruce nahoru. To je ten čas, ten čas, super partička. Tak naši pořádatel skejte, křišně pískejte, ulákejte. No jenom ač na kroce dáme, jdeme. No už to prčí, protože to počkáme, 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 to Celé tyto jízdy a to je ten konec, takže opatrně vystupujte, opatrně nastupujte. S vámi ustále zapůjte, že to nejlupený letenky a no, půjte si lozy. Já čekám na další jízdu. Tak trakce o ten kvadrát.